Vítejte u sledování Vyškovského televizního magazínu, kaleidoskopu informací z našeho města a okolí. Připravili jsme pro vás tyto reportáže. Sportovec okresu Vyškov, seriál Osední výbory ve Vyškově, poslední díl Dědice a na závěr judoškolička v Drakulínu Vyškov. Vyhlašování výsledků ankety Sportovec okresu Vyškov se vždy odehrává jen krátký čas po anketě Sportovec Vyškova a nejinak tomu bylo i letos, a to hned po týdnu. Ještě nestačili zvadnout kytice z první ankety a již se rozdávali nové i s oceněním za sportovní výsledky a činnost v rámci bývalého okresu. Tento rok se toto slavnostní vyhlašování odehrávalo v Besedním domě. Dříve jsme tuto akci dělali s agenturou z Prahy, ale teď už řekněme 5, 6, 7 let vlastně děláme sami, což si myslím, že se nám celkem vyplatilo a je to akce se velice vydařuje. Anketa okresu vlastně funguje tak, že ona je vlastně součástí ankety Sportovec Jihomoravského kraje. Na stránkách Jihomoravského kraje jsou stránky k přihlašování těchto sportovců nebo k nominacím těchto sportovců, kam může všechny tělovýchovné jednoty města třeba aj nominovat své neúspěšnější sportovce. Ale my to vlastně fakticky máme už několikátý rok rozjeté tak, že nám vlastně komise sportu Bučovice, komise sportu Slavkov, komise sportu Rousinov nominují ty hráče, teda ty sportovce vlastně z těch měst, které oni vyhodnotí. Vyškov přebíráme z jeho sportovní ankety. Já mám radost toho, že vlastně pro ty sportovce můžeme něco udělat jako Česká unie sportu. Mě to celkem baví jako a je to radost tady toto. Je to sice 2 měsíce nervů, ale dnešní den je radost zase. Jednou z oceněných v obou anketách se stala triatlonistka Dana Hiláková, která v té okresní dosáhla na první místo. To ocenění je hrozně příjemný, ale hlavně proč to dělám, vidím to za ty roky, co už to dělám, dá se říct už skoro 30 let ten triatlon a začínala jsem jako amatér a jsem se dostala teda až, dá se říct, profesi, jako dá se říct už k repre, takže jako reprezentuju Českou republiku, takže dává mi to, že mám nějakou motivaci, udržuje mi to zdraví, to je to hrozně důležitý, protože i takovou tu lenost, co potom, když už člověk je starší a přichází, tak když víte, že máte nějaký závody a tak si řekne člověk, tak musím na to natrénovat, abych tam nějak dopadla. A jak jsem teď 10 let to vlastně dělám vrcholově, jako za tu reprezentaci, tak to mě žene to, že už vlastně soutěžím a závodím se svýma vrstevnicema a tam si to dá perfektně srovnávat a to mě motivuje, protože když potom se dívám na ty časy a musím teda říct, že ty časy, bych řekla, že se stále jako zlepšují anebo se udržují, neklesají, což teda zase musím, jestli můžu poděkovat hlavně kondičnímu trenérovi Miroslavu Gottwaldovi, který mě už 10 let vlastně takhle dobře vždycky fyzicky připraví na tu sezónu, ví moc dobře, co už to moje tělo potřebuje a za to jsem mu vděčná a proto ty výsledky tady takový mám asi. Dělám triatlony 30 let, jak jsem říkala, a začala jsem sprintama, jsem byla mladší. Loni jsem dělala těch 5 polovičních Ironmanů, ale to bych teda chtěla udělat celého Ironmana a to bude teda ta třešnička na dortu, když se mi to podaří. A tím si myslím, že už bych řekla, i když nebudu na tom, v tom na mistrovství světa nebo na mistrovství Evropy umístění, ale dokážu sama sobě, nebo že prostě i na toho celého Ironmana mám a natrénuju. Dana Hiláková je inspirací pro mnohé mladé sportovkyně i sportovce a pro ty, co pokukují po triatlonové sportovní kariéře, má dobrou zprávu. Chtěla bych, abych to předala někomu, protože ty zkušenosti si myslím, že mám a je to můj, je taková jako, mám to ještě v hlavě, v myšlence, že bych chtěla příštím rokem založit triatlonový oddíl. No, možná je to takový velký sousto, ale mám plno takových přízniců, který mě fandí, protože ví, že ten triatlon je sice náročný sport, ale
je to tak, jak jsem tady říkala i kolegům, když máte nějaké problémy, bolí vás nohy nebo něco, když při běhu, běhy pořád trénujete, tak si jdete třeba do vody zaplavat, anebo je to takový všestranný, a ta příprava je všestranná, i když náročná. Jo, tady kolegové říkali, že trénují šestkrát týdně, to dělají třeba jenom atletiku, připravují se. Sport jako triatlon má 3 disciplíny a když to chcete otočit aspoň dvakrát tréninkově, tak už vám to vychází na 6x týdně. Takže já teď třeba v té přípravě, jako mám tu sezonu přípravnou a tam třeba trénuji 2x až 3x týdně dvoufázově. To znamená, abych se dostala do takové té kondiční jako přípravy. Takže je to. A chtěla bych, říkám, ty zkušenosti, co mám, bych chtěla předat té mládeži. A proto bych chtěla jako založit ten triatlonový oddíl ve Vyškově. No. V kategorii sportovní talent se na první místo vyšvihnul atlet tyčkař Mário Heisler z atletického klubu AHA Vyškov, ale hned za ním si na druhé místo dohmátla vyškovská plavkyně Eliška Veselá. Já dělám plavání závodně za plavecký klub Vyškov a dostala jsem to hlavně asi za úspěchy na mistrovství České republiky, jak letní, tak i zimní. Znamená to asi pro mě jako hodně takový jako plnění cílu a asi hodně odměnu jakože za ty tréninky. Já se specializuji hlavně na znak a na polohovky. Dává mi to jako radost, jsem za to ráda a nejlepší je asi na to na atmosféra s kamarádama, protože tam vždycky máme a povídáme si na závodech, což je hrozně super. V kategoriích mládežnický tým zvítězila Glitter Stars ze Slavkova u Brna a v seniorských týmech to byli volejbalisté z TJ Sokol Bučovice. Jednou z osobností roku se stala dlouholetá trenérka sportovní gymnastiky Marie Turková z Vyškova. Lechtá to u srdce samozřejmě, že si někdo vůbec vzpomene ještě po tolika letech, že jo, protože už je spousta let, co to netrénuji a co to nedělám, co ten oddíl neexistuje. To tehdy byly, jak byly ty problémy s tou halou a pronájmy a já nevím co všechno, tak tím to jako by se odrovnalo, skončilo. Samozřejmě, že jsem za to velice vděčná a potěšilo mě to. Já když jsem se přistěhovala do Vyškova, tak tady existoval oddíl sportovní gymnastiky, ale převážně chlapců a byli úspěšní. Ale my jsme potom, nebo já jsem začala trénovat i děvčata, tak jak jsem říkala po celkem 28 roku, já nevím, jak jsem to zvládala, nelituju toho, bylo to jako pěkný, mám na to hezké vzpomínky, jsou z nich krásné holky, úspěšný, z čeho mám teda radost. Jak já jsem skončila trénovat, tak skončil celý oddíl sportovní gymnastiky i té mužské. Někteří kluci, kteří ještě trénovali tady u nás, tak se přešli do Bučovic. Tam ještě něco jako je, ale na té úrovni celostátní, jak jsme dělali my, tak to už tady... Jak jsme s manželem toho nechali, tak to skončilo. No. Sportující mládež je základem nejen pro kterýkoliv sport, ale především pro zdraví a motivaci dětí samotných. A co by jim popřála do jejich sportovních začátků právě Marie Turková? Já bych jim vzkázala, aby se jim to hlavně líbilo, to sportování, aby na to měli dobré podmínky, protože to je velmi důležité a hlavně jim přeju dobré trenéry. Úplně stejně jak v těch ostatních částech jako města Vyškova. Tady máme teď v dnešní době velkou výhodu, že v jeho čele stojí ostřílený harcovník pan doktor Adamec, že jo, je to letitá postava známá ve Vyškově, v Dědicích, dlouholetý místní komunální politik, takže určitě bude svou práci vykonávat dobře, má hromady známých, takže ty lidi se nebojí k němu dojít se svými požadavky, takže za mě je to určitě dobrý. Nechci tím říct, že se starým osadním výborem se fungovalo špatně. Byla taky velice dobrá spolupráce, scházeli jsme se pravidelně, doufám, že to bude pokračovat a říkám doktor Adamec, určitě nebude svou práci dělat špatně. Osadní výbory jsou důležitou součástí toho té vyškovské veřejnosti
a uspořádání jsou takovým kontaktem mezi občany města, místních částí a radnicí. Náš osadní výbor je složený tak, že zastupuje v podstatě všechny části naší obce a máme tak prostě informace z první ruky od lidí o tom, co se děje, jaké jsou problémy, co je potřeba řešit. Katastr dědice, polovina katastru města Vyškova je poměrně rozsáhlý a vlastně začíná na sídlišti Osvobození a končí na Vítané Jedlého, takže jedná se o poměr rozsáhlý okresek. Tady v Dědicích působí několik spolků, které vyvíjí svoji vlastní aktivitu a osadní výbor chce prostě tyto jejich aktivity podporovat. Ať jsou to Sokolové, ať je to sportovní spolek, ať jsou to hasiči, ať je to spolek katolického domu a další, které prostě tady spolu žijí a spolupracují a setkávají se v tom běžném životě. Opakovaně se tady koná stavění máje 30. dubna. Je tady tradiční dědická pouť. Sportovní spolek tady vytváří své aktivity, hraje tady fotbalové soutěže a z hodou okolností letos slaví 90 let trvání, takže připravuje speciální akce prostě k tomuto výročí. Vždycky se nějakým způsobem organizuje taky program ke dní dětí. Rozsvěcuje se vánoční strom, takže to jsou všechno prostě aktivity, které osadní výbor buď sám dělá nebo koordinuje a které tvoří takovou tu přirozenou součást toho života. Co se týče budoucnosti, tak je tady největším otazníkem stav školy, dříve zdravotní nebo obecní základní školy v Dědicích, která už je v poměrně havarijním stavu. A přejeme si opakovaně, aby se už začala nějakým způsobem rekonstrukce. Víme, že už se vypracovala nějaká studie, je představa, co by všechno v té rekonstruované škole mohlo být. My jsme v rámci jednání osadního výboru také měli sezvány předsedy a místopředsedy spolku, které tady působí, kteří si k tomu řekli své. Takže o využití tohoto objektu už máme naprosto konkrétní představy a předáváme je právě na radnici. Je fakt, že prostě ta škola už od té doby, co tady přestal provoz zdravotnické školy, tak je nevyužitá chátra. Myslíme si, že je to škoda, protože v Dědicích není žádné přirozené společenské centrum, kde by se občané mohli scházet, kde by spolky měly svoje zázemí. A myslím si, že právě toto by byl hlavní účel využití této budovy. Osadní výbor v podstatě dal nějaké podněty na město, co by měli za představu, že by se ve škole po její opravě mělo odehrávat. Měly by to být nějaký kulturní centrum vlastně tady těch dědic, měly by tam být nějaké místnosti pro místní spolky, mohla by tam být nějaká zdravotní ordinace, těch možností využití je určitě více. Zatímco jsme mluvili, tak se předpokládá, že ta stará nepůvodní část by se zbourala, zůstala by akorát ta původní část, a místo té staré nepůvodní, že by vznikla nějaká zahrada k tomu. Prostě mělo by to tady dělat takový důstojný prostředí a mělo by to oživit to centrum těch dědic, aby tady vzniklo náměstí, na kterém se budou pohybovat lidi a který bude žít. Svého času se velmi diskutovalo na sídlišti Vítané Jedlého, jak tam uspořádat ty prostory mezi těmi bytovými domy, jestli platit, neplatit, prosprodávat parcely a podobně. Takže to je třeba jedna z takových koncepčních záležitostí, která ještě úplně není dořešená, která by se mohla ještě nějakým způsobem upřesnit. Jsou tady prostě také místní části právě mezi sídlištěm Osvobozením Pazdernou. Třeba je třeba obtížné přecházení té silnice, která zvláště v dopravní špičce je nebezpečná pro všechny. A spousta lidí z toho sídliště Osvobození chodí třeba do parku a zrovna tam potřebuje nějakým způsobem bezpečně přejít. A není to vždycky jenom u toho kruhového objezdu. Takže
těch záležitostí je tady víc a já jsem rád, že v současné době se také řeší už konečně několik let trvající problém ujíždějící zdí u splavu v ulici Závodí, kde to vypadá až havarijně, a věřím, že v letošním roce se to podaří opravit a takový ten největší aktuální ožehavý problém se podaří vyřešit. Osední výbor má také svůj Facebook, který se na chvíli po změně složení osedního výboru odmlčel, ale začíná znovu fungovat. A město má i svoje jako přímé stránky, které se týkají různých, bych řekl, provozních záležitostí, to znamená někde nějaký problém, nějaká díra v chodníku, silnici nebo nějaký jiný problém, který může občan přímo nahlásit na radnici. Stále oblíbenější sportovní oddíl Drakulíno Vyškov, sídlící na Brněnské ulici v prostorách bývalé Primy, je zaměřený na bojové sporty a ve velkorysých prostorách haly trénuje nadšence každého věku. Tentokrát jsme zavítali k malým judistům na jednu z pravidelných lekcí. Založili jsme něco jako judo školičku pro upolové sporty, nebo vůbec přípravku pro upolové sporty. Máme děti od 2 roků do 6 ve 2 různých skupinách. Momentálně řádově asi 75 dětí, které se nám tady protočí. Podle toho, jaká je a nebo není zrovna nemocnost. V první skupině jsou děti, které se v podstatě učí pracovat se svým tělem. Druhá skupina, která se za chvíli připraví za mnou na žiněnce, už je to o chvatech, už je to o opravdu judu jako takovém. Jsou nadšení, jsou spokojení, odchází s úsměvem, rádi se vrací, tak co si přát víc. My patříme pod Drakulíno, zatím nemáme samostatné nějaké pojmenování, opravdu jsme zůstali jenom u judo školičky. Velmi rádi se budeme rozvíjet dál, samozřejmě, že pro příští roky plánujeme rozšíření hodin a abych s těmato dětma, které si sama připravuju, tak abych je mohla vyvést i na závody. Již takto malé děti se učí, aby se v případě napadení ze strany vrstevníků, třeba ve školce nebo na hřišti, dokázali podívat protivníkovi do očí a rázně a jasně zakřičeli: nedělej to, nelíbí se mi to. Efektivní technika, která umožňuje, aby se dítě ubránilo, je vždy až druhá možnost. Já jsem trenér, který pracuje úplně se vším, co přijde. Každé dítě je nějakým způsobem tvárné, někdo víc, někdo míň, taky neumím hrát na klavír. Jde o pohyb. Pohyb, který nám za poslední dobu v rámci covidu šíleným způsobem chyběl hlavně těm dětem. Donutit je zase hýbat se, mluvit spolu, komunikovat, když je naučím být ve velké partě, vyhrála jsem. Myslím si, že je to víc než mnohdy medaile na krku. Judo školička ve Vyškově funguje už 4. rokem. Poslední 2 roky už máme i pokročilé a teď už jsme se teda dostali do stádia, že potřebuju další termín pro další postoupení dětí. Teoreticky na to, co můžem nabídnout, prostě jsme na hranici svých kapacit, protože do 80 dětí jsme ještě schopni ve 2 skupinách to nějakým způsobem zvládat. Ale je to radost, opravdu je to obrovská radost. Trenérka nejmladších judistů je velice obětavá a oblíbená. Výchově mládeže věnuje maximum a většinu svého volného času. Kromě přípravy nejmenších dosahuje stále úžasných výsledků na republikových i evropských turnajích. Vždycky to člověk dokáže zdokonalit a zjistila jsem, že opravdu práce s dětma je to, co mě sedí. Umím trénovat absolutně cokoliv, co mi přijde na žiněnku, trénuju, ale s těma dětma je ta práce taková wow. Nemusí být vidět ty výsledky, ale stačí ty rozzářené výrazy, to, že se ty děcka chcou vrátit zpátky, jo, že přijdou, pohladí tě, nebo mají radost toho, že mají úspěch a ty je pochválíš. Úžasný. Budu šťastná, spokojená, když se budou děti hýbat, budou mít vůbec nějaký pohyb, když to zvedne z toho gauče i ty rodiče, aby je sem dovedli a aspoň tu hodinu dělali i sami něco pro sebe.
Pokud tedy máte jako rodičové zájem stát z gauče a informovat se o volných kapacitách, náplní tréninku, ceně nebo jen o judu jako takovém, neváhejte. Stačí přijít s nadšením, s dítětem nejlépe. Zeptat se, obyčejně ty děti potřebují jeden trénink na takový rozkoukání a velmi rychle se zapojují do akcí s těma dětma, které tady už jsou. Mívají tady kamarády, obrovský potenciál pro to, aby jim to šlo všechno jednoduše. Každá sranda dneska něco stojí, ale jsme levnější než rajčata nebo okurky, ale i tak se dostáváme do stádia to, že kolem 3 500 roční poplatek tady je. Samozřejmě malé kimona tady máme na půjčení, to kimono je takové rychle obrátkové, že jo, tak děti z toho rychle vyrostou, takže buď to půjčí, takový ti nadšení rodiče velmi rádi koupí a nechají si to jako první vzpomínku na judistické úspěchy. Co si vzpomenu, to od majitele klubu dostanu, to mi koupí, to mi sežene, vychází maximálně vstříc, protože já nějak netrvám na tom, aby děti dělali dál judo. V tomto klubu jsou kluby BJJ, grapplingu, boxu a ty děti se mají možnost rozvrstvit naprosto kamkoliv. Což se děje, právě z těch prvních roků už ty děti opravdu postupovaly do dalších klubů. Pro křesťany je velmi důležité období svatého týdne, které nás vede k velikonočním svátkům. Svatý týden se začíná květnou nedělí nebo takzvaně také pašijovou nedělí, kdy už si připomínáme utrpení Krista Pána, které vrcholí na Velký pátek jeho umučením a ukřižováním. A jsem velmi rád, že i k tomuto stišení, také k tomuto přemítání o Kristově utrpení může přispět setkání, které bude u nás v kostele ve spolupráci s městským kulturním střediskem, kdy bychom chtěli v uměleckém provedení prožít takzvané temné hodinky, tedy modlitby a ztotožnění se s Kristovým utrpením. Tento koncert bude probíhat právě v kostele, protože se jedná o bohoslužbu Ténebre, temné chvilky. Během této bohoslužby jsou postupně zhašeny veškeré svíce, aby se navodila atmosféra temna. Ténebre se věnuje řada skladatelů, a to už od španělské, italské, anglické renesance přes baroko, kde bychom mohli zvýraznit právě osobnost, jako je Jan Dismas Zelenka, který se tomuto tématu věnuje, až po současnou dobu. Během večera, který uspořádáme my, uslyšíme skladby například od skladatelů Charpentier nebo Kupréna a budou to lamentace a responsoria. Tyto skladby provede dánské vokální trio Drei Engeln, tři andělé, a doprovázet je budou historické nástroje, jako je teorba, viola de gamba a varhanní pozitiv. Přijďte si s námi v klidu popřemýšlet a užít si této krásné hudby. Přijměte tedy pozvání na umělecké provedení temných hodinek, které se uskuteční ve středu 5. dubna v 19 hodin v našem kostele na Nanebevzetí Panny Marie ve Výškově. Takže srdečně zveme jako místní pořadatel na 63. ročník Čokoládové tretry v České republice z pověření JZSK Vítkovice pořádáme ve středu 5. dubna v dopoledních hodinách závod de facto běžecký pro všechny kategorie, přičemž dětské kategorie
od těch mimin až po první stupeň de facto základní školní docházky jsou kategorie postupové, kde se postupuje do semifinále u příležitosti pořádání Zlaté tetry 2023 v Ostravě. Takže 5. dubna ve středu jsou srdečně všichni zváni, včetně těch atletických závodníků, kteří by i chtěli taktéž absolvovat vložený závod na 200 metrů hladkých, který lze absolvovat i v tretrách. Jelikož se jedná především o dětské kategorie, o závod pro děti s velkou tradicí, tak hlavní pořadatel dbá na to, aby byl kromě sportu taktéž zábava na tom sportovním zápolení na stadioně za parkem. Takže všechno začíná tím, že vyhlašuje a posílá na ty jednotlivé akce své ambasadory. Takže do Vyškova tento rok by měla přijet olympionička, bronzová medailistka Šárka Kašpárková a taktéž velká postava atletiky v České republice, olympionik Jiří Mužík. Takže to jsou takový dva zaštiťovatelé této akce ve Vyškově a k tomu je spousta ještě atrakcí, které se různě mění. Takže veškeré podrobnosti jsou na webových stránkách atletického klubu a Vyškov. A co nejsrdečněji zveme maminky s dětmi, paní učitelky s některými žáky. Prostě ten, kdo má zájem se hýbat, tak nech dorazí na atletický stadion za parkem ve Vyškově. Pátek 15. března se v našem městě uskutečnilo setkání zástupců partnerských měst Michalovců, Jaroslavy a Vyškova. Jaký byl cíl této návštěvy? Pozvali jsme partnerská města k diskuzi ke dvou okruhům otázek. Ten první byla společná účast na veletrzích cestovního ruchu a druhý okruh byly plánované akce měst a jakási koordinace vzájemné účasti na nich. V té první otázce se dá říct, že došlo k vyjasnění možností, která jednotlivá města mají a došlo v podstatě dohodě na tom, že každé partnerské město zajistí kromě své prezentace na veletrhu cestovního ruchu pořádaném v jeho zemi možnost prezentace partnerského města. To znamená, že připravujeme pro leden roku 2003 společnou prezentaci nejenom Vyškovska, ale i partnerských měst z Jaroslaví a z Michalovců na veletrhu Region Tour 2003. A pochopitelně my počítáme s naší prezentací na veletrzích cestovního ruchu v Polsku a na Slovensku. Konkrétně již zítra odjíždí pan starosta na výstavu Expo Tour Slovakia do Žiliny, kde už bude taková první prezentace našeho města. A potom společně odjíždíme v polovině dubna do Krakova na salon turističný, kde bude vystavovat Jaroslav a kde se budeme my účastnit jako pozorovatelé a rovněž budeme prezentovat zatím v omezené míře naše město a okolí. Jak tyto návštěvy probíhají? Jaký byl program této návštěvy v Vyškově? Program byl poměrně náročný, kromě toho, že jsme projednali tyto otázky, ty společné akce v letošním roce, tak si prohlédli naši přátelé nově zřízené turistické informační centrum,
a zúčastnili se návštěvy krytého plaveckého bazénu. Pro jenom vaši informaci, v Jaroslaví se staví podobný bazén v jejich sportovním areálu, čili zajímali se i o technické a další záležitosti, které souvisí s výstavbou a následným provozem takového zařízení. Navštívili areál Vysoké vojenské školy, kde se seznámili s trenažerovými učebnami, a závěrem bylo takové společenské posezení, kterého se zúčastnili ti vyškovští a regionální podnikatelé, kteří navázali kontakty s podnikateli na Slovensku a kde tyto kontakty už mají své první výsledky. Jaké společné akce se ještě chystají v tomto roce? My počítáme z naší účastí na setkání podnikatelů, které se tentokrát bude konat koncem května v Michalovcích. Jsme rovněž pozváni na zemplínské slavnosti, které bývají už tradičně kolem 5. července. Polští přátelé nás pozvali na Dny muziky dávnej. To je v podstatě takový festival staré hudby, který prezentuje nejenom polskou, ale i evropskou hudbu a kde bývají zastoupeni i umělci z naší republiky. My jsme naopak je pozvali na Dny památek, které pravidelně organizujeme počátkem září, kde bychom chtěli pokračovat v té tradici, která zde byla zavedena, a prezentovat naše kulturní památky a naše město. Stejně jako každoročně, tak i letos se u nás konalo oblastní kolo Porty. Vyškovští zástupci se tentokrát v konkurenci 16 skupin a jednotlivců nestratili. Do regionálního kola postoupil poloben Petra Pololáníka z Velatic, taverna z Prostějova a Vyškovské věcičky. Myslím, že Porta má výpovědní hodnotu úplně stejnou jako před lety, když byla založena, to je už více jak 30 let, akorát se jednalo o tu obnovu té Porty, aby se dostala do původní podoby, co měla jako poslání před těma 30 letama, což teda si myslím, že se nám dost dobře podařilo. Samo o sobě je hodnocení to, že nám třeba tady na Jižní Moravě soutěží v 6 oblastních kolech přes 100 kapel, což samo o sobě vypovídá, že prostě ten národ žije a že prostě mladí tvoří. Organizovat tím způsobem, že se odehrávají oblastní kole, jak si mi vzpomínali, Jižní Morava má těch kol 6,
jiný kraje mají po jednom, pak je regionální kolo, z kterého postupují potom přímo postupující do finále do Plzně, kde vlastně potom se odehrává, vlastně takový to není ani soutěž, víceméně festival vlastně toho nejlepšího amatérského, co se vůbec v republice děje. Nejdřív jsi byla nádherná socha, zůstal tu balva a prázdná slova, prázdná slova, co se nikam nehodí. A tak hledám sílu a hledám víru, proč když se otočím, tak dostanu ránu. Já prostě nevím, snad někdo řekne mi víc. Já už tu portu hraju teda pár roků, už vlastně v podstatě to je skoro na desítky, nebo po desítce. A co bych řekl, tak teď jsem se třeba přistihl, protože každý to kolo je vždycky něco nového, teď jsem se třeba přistihl, že já se na tu portu těším celý rok a pak to vlastně všechno celý proneruju. Ze solistu uspěl a postoupil Josef Čáp, rovněž z Vyškova. Svažený víno, žené ruce, skořice hřebíče, a nechce se ještě, ale měl bych domů jít. Cinká ti lžička, sklenka se rosí, a nevím, co je móda a co se nosí, jenže tohle je síla, tohle je celý svět. A ty mušky přišly loudi, jestli se napijou, budou bloudit do rána celou noc. Jste jedna z dalších zástupců vyškovské folkové scény. Já bych se ptal, co je vaší muzikantskou minulostí? No, muzikantskou minulostí moje je to, že jsem teda od malička jsem zpívala a takový ty hlavní věci, které se děly v mém životě, tak jsem začala zpívat s kapelou Jitřenka, brněnská kapela. To jsem vlastně začínala, co se týče toho folku. A potom, jak šel život, tak jsem přešla spíš na rockovou scénu, takže to byly rockovější kapely. No a potom teda vlastně už mám dítě, takže ty muzice jsem se začala věnovat míň. Vyškovská solistka Pavla Nikodýmová sice nepostoupila, ale její vystoupení zaujalo. Jako bláznivá Zuzana, co poznává se zvýšky přes křížovaná okna, jak z vypůjčené knížky, kde šílenci leží mříží, jak lvové v kleci jaký. Možná by chtěli k nebesům, však jsou se zemí zpětí. Písní Ivana Hlase končil loňský přímý přenos velkého zábavného pořadu České televize Pomozte dětem. Každoročně na pondělí velikonoční tímto charitativním pořadem vrcholí dlouhodobá veřejná sbírka, kterou organizuje Česká televize společně s Nadací rozvoje občanské společnosti. Také město Vyškov se prostřednictvím sdružení Piafa již tradičně ke sbírce připojuje zábavnou akcí na Vyškovském náměstí spojenou s regionální sbírkou pro konto Pomozte dětem. Podívejme se nyní na malou statistiku získaných finančních prostředků za první tři ročníky sbírky.
Součet sloupečků tabulky nám říká, že v České republice bylo touto sbírkou získáno a rozděleno celkem 21 223 041 korun. Vyškovákům se podařilo přispět částkou 48 075 korun a z grantového řízení získalo sdružení Piafa celkem 354 000 korun. Nabízíme vám nyní krátkou procházku těmito podpořenými projekty. Hypoterapie je rehabilitace prostřednictvím koně a sdružení Piafa ji poskytuje dětem s různými diagnózami od roku 1995. Ambulantní celotýdenní provoz je doplněn letními rekondičními pobyty v přírodě. Projekt Balterapie slouží dětem základních a speciálních škol jako podpora prevence vad páteře a rozvoje hrubé motoriky. Kanisterapie je terapie prostřednictvím psů, je spíše psychoterapií, ale významné místo má i v oblasti pedagogiky a fyzioterapie. Řada dětí má třeba problémy i s matematikou a pomocí různých her, kdy bývají zapojeni právě i ti pejsci, tak děti vlastně překonají takový strach k té matematice nebo obavy vlastně. Tak, jste šikovní děcka, zvládli jste to. Sabina, Astrid, Agáta, Cita. Polohování používáme u dětí, u kterých potřebujeme uvolnit končetiny. Od ruku dáme kterého pejska? Asi Tesinku, že? Ten pejsek, pokud je přiložen ze všech stran, čili používáme 4 pejsky na polohování, tak zase působí jako prohřívací prvek, čili jsou to vjemy příjemné a myslíme si všichni, kdo v tom oboru děláme, že jakékoliv zvíře má určitou pozitivní energii. Letošní akci Pojďte se bavit a pomozte dětem připravilo sdružení Piafa opět ve spolupráci s pracovníky Městského úřadu ve Vyškově, brněnskou kapelou Bobři, studenty střední zdravotnické školy a soukromé střední podnikatelské školy a mnoha dalšími dobrovolníky. Živý vyškovský Orloj je doplněn vystoupeními dětí z Vyškovské umělecké školy, základní školy v Drnovicích, mateřských škol i mladých dobrovolných hasičů a mnoha dalších. Pro svezení dětí budou připraveny závodní motorky i šlapací auto. Výrobky chráněných dílen zpestří velikonoční prodejní trhy. Výtěžek vyškovské sbírky bude zveřejněn v rámci hlavního zábavného programu České televize Pomozte dětem na velikonoční pondělí v 8 hodin večer. Vyškov se v příštím týdnu opět oblékne do divadelního hávu. Jsou tady Trdloviny. Letošní rok bude pro fanoušky amatérského divadla opravdovou lahůdkou. Všechny vás srdečně zveme do bývalého PDA, nynějšího Domu kultury armády České republiky. Ale už to začne, v každej akci tíše hačne. Všichni máte tváře lačné umění. Netvařte se na nás smělce, teď řekneme Elce. A každej se na umělce promění. Přidržte se za sedadlo, hrajeme si na divadlo, zcela jistě bude žrádlo tenhle kus. A když to z nás někdo zvodá, je to tím, že autora políbila místní coura místo hůz.
Touto krátkou ukázkou vás chceme pozvat na komedii o G.B. Thomase Charlieova teta, kterou pod vedením Františka Vlacha nastudovali herci divadla Haná. Premiéra tohoto představení je již tento pátek v 19.30 v sále Besedního domu. Dobrý den, přátelé vyškovského fotbalu. Vyškov, který hraje v modrém, hostil Žďár nad Sázavou. První zápas v Brně se Vyškovu nepodařil, ale tentokrát jsme doufali, že zúročíme dobrou zimní přípravu. No a ono se to opravdu projevilo. Situace byla trošičku taková nepřehledná, ale dali jsme gól, který byl velice důležitý. Mužstvo Vyškova se uklidnilo a hrálo o svůj obvyklý fotbal. Dostávalo se do šanci. Bohužel některé zůstaly nevyužitý. V této době jsme mužstvo hostů přehrávali a měli jsme hru pod kontrolou. Bohužel některé akce, které volali po gólu, skončily tak, jak vidíte, v rukou brankáře hostí. Tohle byla další šance našich, skončila na boční síti. No, ale fotbal už je takový. Podívejte se, hosté se dostali do šance a brankář Prchut, který má ligové parametry, prostě na tento míč by asi nedosáhl. V zápěti se dostal Vyškov do vyložené šance a Korpáček bezpečně penaltu proměnil v druhý gól. No a pak to byl Lukášek, který ukončil utkání na 3-0.